Ježíšek v Zahradní ulici číslo 971. Mikroskopická kapička univerzální tvůrčí hmoty upadla jejímu majiteli někam do mezihvězdného prostoru. Nijak se nevzrušoval. Bez tak stůhne někde na zmrzlé hvězdě nebo schoří ve slunci. Dům číslo 971 v Zahradní ulici byl panelák jako každý jiný. Bydleli v něm nájemníci, kteří měli své problémy, starosti a přání, jako mnoho jiných v jejich okolí. Nyní byly starosti znásobeny Ježíškem, který už byl za dveřmi. Důchodkyně Ferklová se moc nechystala. Neměla z čeho. Mladí neustále něco potřebovali. Přidat na auták, koupit video, aby se vyrovnali sousedům, dřevo na chatu a tak dále a tak dále. Přijeli, najedli se, sebrali peníze a zase odjeli. Ukázali se, až když brala nový důchod. Dávala jim peníze a ani moc si neuvědomovala, jaký ždí mají. Říkala si, že jsou mladí a potřebují udržet s ostatními krok. Na ní staré bábě už čerta záleží. Paní Nedomová byla žena ve středních letech, rozvedená a navíc s 20letou dcerou na vozíku. V téhle situaci nemohla zavadit o dobrého mužského, i když se o to určitou dobu snažila. Pak už jí to začalo být jedno. Pracovala jako zdravotní sestra a občas trnula, aby se dceři doma něco nestalo. Telefonovali si přes den každou chvíli. Tonda Vaníček bydlel sám, bylo mu 22 a myslel si na Jiřinu Chalupovou, která měla být o patro výš. Nějaký to ale pořád nedovedl říci. Jiřina byla docela hezká holka, měla však mindráky z dětství, kdy neslyšela kloudné vlídné slovo. Tak ti dva kolem sebe chodili, vzájemně se potřebovali, ale bohužel dohazovači už v téhle době nefungovali. Láďa Krajina byl nadaný malíř. Už dávno si zasloužil ateliér, ale zatím musel pracovat v komoře 2x1 metr. Chtěl malovat podle modelů, ale v těchto podmínkách to bylo nemyslitelné. Navíc bydlel s matkou, která by případné modelce nedovolila u nich sundat klobouk, natožto ostatní. Takže letošní Ježíšek se měl nést v duchu těch předešlých. Byl štědrý večer. Náhle zablikalo světlo. Stará Ferklová se ze setrvačnosti pokřižovala. Ještě aby tak vypnuli elektriku jako v 58. Čekala syna s rodinou a kdo ví, zda by se jim chtělo šlapat schody. Odněkud z koupelny se ozval hrozný rachot. Otevřela dveře a málem se zvrátila. Vana byla plná kovových 20 korun. V zápětí zazvonil zvonek a syn, snacha a děti se nahrnuli do chodby. Pojďte se podívat, co se stalo, řekla Ferklová mladým. To snad není možný, vykřikl syn a vrhnul se k vaně. Zabořil ruce do mincí a hrabal se v nich jako pominutý. Když je vytáhl, měl je bohužel od toho, do čeho neradi šlapeme. Smrdilo to ukrutně. To má být tvůj dárek k Vánocům, vykřikl výhružně, až se jeho matka reflexivně přikrčila. Vyhnal rodinu ven a sám si tam pak utíral ruce ve sněhu. Ferklová měla slzy na krajíčku. Opatrně sáhla do mincí a vytáhla ruku zase ven. Její dlaň byla úplně čistá. Zuzka Nedomová, postižená dívka, ležela v posteli a čekala, až matka připraví večeři. Pak jí napadlo, že by mohla s něčím pomoci. Vstala a šla do kuchyně. Zuzko, vždyť ty chodíš, vytřeštila oči matka. No jo, já jsem si to ani neuvědomila, řekla dcera.
Myslela jsem si jen, že bych ti mohla pomoct s večeří. To je nejkrásnější dárek, jaký jsme mohli dostat, vypravila ze sebe matka mezi slzami štěstí. Tonda Vaníček seděl sám u štědrovečerního stolu a zíral před sebe. Dňoubal se v bramborovém salátu a přemýšlel o Jiřině. Představoval si, jak u ní klepe na dveře. Měl jenom z té představy trému, až ho bolel žaludek. Najednou ho nějaká síla chytila vzadu za kalhoty a za límec. Tonda byl vyvlečen z bytu a něco ho táhlo o patro výš. Byl dotažen k Jiřininým dveřím a jeho ruka na ně zabušila. Jiřina otevřela a řekla klidně: Mám taky zvonek. Pojď dál, nevím proč, ale já jsem tě dneska čekala. U Krajinových bylo všechno načančáno a připraveno k štědrovečerní večeři, že by se tam člověk bál někam šlápnout nebo hlasitěji promluvit. Pedantská matka řádila už měsíc napřed a musela mít všechno tip-top. Vládě se odvážil vystrčit ze svého kamerlíku občas jenom hlavu. Chtěli zasednout ke stolu a v tom zvonek. Co je to za způsoby rušit na štědrý večer, řekla vztekle matka a šla otevřít. Na chodbě stál neznámý muž. Co si přejete? Vyštěkla. Mám pro vašeho syna důležitý dopis, řekl muž. To jste to nemohl nechat na jindy? Vláďo, pojď sem, řekla otráveně. Muž předal Vláďovi dopis a vysvětlil mu, že dostal za úkol přinést ho právě dnes. Popřál hezké Vánoce, rozloučil se a zmizel. Vláďa si sedl v obýváku a otvíral obálku. Matka seděla naproti, oči na šťopkách. Dopis byl od strýce z Německa. Stálo v něm. Milý Vláďo, zdravím tě a přeji tobě i matce hezké Vánoce. Když jsem viděl posledně tvé obrazy a zvážil tvoji situaci, rozhodl jsem se jednat. Koupil jsem ti na náměstí dům a nechal v něm udělat ateliér. Jsou tam ještě další prostory, třeba pro malířskou školu a byt. Možná se časem poohlídneš po nějaké dívce. To je můj dárek tobě k letošním Vánocům. Kupní a darovací smlouva je u notáře, klíče rovněž. Hodně štěstí ti přeje strýc Jiří. Vláďa se překvapením nezmohl ani na slovo. Podal matce dopis, která ho hltavě přečetla. Bylo na ní znát, že z něj velkou radost nemá. Po večeři se tam půjdu podívat, řekl Vláďa. To tedy nepůjdeš, nebudeš mi kazit štědrý večer, vyrazila ze sebe autoritativně matka. Půjdu hned, řekl tiše, ale důrazně Vláďa. Konečně se po dlouhých letech odvážil otevřeně odporovat matce. Oblékl se a beze slova vyšel ven. Na jeho vlasech a bundě se usazovaly vlčky štěstí. Jeho duši zaplnil dosud neznámý pocit, že je sám sebou.